začátku nás rozhodilo zranění Bollyho a pro tento zápas to nebylo určitě klíčové, ale byla to jedna z věcí, kde prostě nám to nehrálo do karet. Komando bylo dneska agresivnější, rychlejší, jejich přechod do útoku, na který jsme se připravovali, tak jsme nebyli schopni zachytit. K tomu se připojil výborný Thompson, který byl v podstatě nezastavitelný. No a v kombinaci s naší malou úspěšností střelby, kdy jsme nedali hodně jednoduchých košů, jsme prostě neměli šanci s tím už něco udělat. Nezvládnutá obrana, na druhej strane v útoku sme si to mali viacej požičať a hrať viacej tímov. Tak bol to tvrdý faul, ale evidentne TJ mal niečo proti mne. Kto si myslel, že toto bude ľahká séria a že tam nebudú žiadne tvrdé zákroky, toto je play-off, toto je hra mužov a pokiaľ na to není niekto pripravený, tak to nemá čo hľadať. Rozhodujúce není nič, séria sa hrá na 4 víťazné zápasy. Zatiaľ sme prehrali jen jeden, nič není strátené. Hlavy hore, opraviť chyby, ktoré sme urobili a ideme ďalej. Vôbec netreba polemizovať nad tým, čo sa dneska stalo, samozrejme treba sa z toho poučiť.